máte tu místo? No i přes tu dlaň. Polož to tam. A budete se střídat vyfoukání. No já to foukat nebudu. Zatím bílek. Nekuřátka. Kde je studátka? Jí bylo. Tam je jedna. Nezemi to. To už je, no, už je půl. Umísej. Chceš ty fouknout? Já jdu foukat. Ani ne. Pojď ty A nebo já. foukni. Mě vypadly zuby. To víte, No, to by jo. to mohla překousnout. Jo. To víš, že jo, já si to... Bo mi vypadnou tvý hůze, Leze něco. Leze ten žloudek, takový hustej. Takže by to bylo 42 je. 30. Ještě. Jsi starosta jako plato. Takový hustý. Je rudej. Tak pojď chvilku foukat ty. Já nemám takový fouk. Natoč to. Já jsem kameraman. Šlo je co? No, Si to musí sednout. ty z toho padají zarudlej, víš? Tak já si sednu k tomu. To je brdo. Teď byl jak Trautenberg. Jak koukal těma očima. Tak zatrest. To má se nám. Nahrál to. Jo. Až to začne hrát, že už to. Kolik toho je? 27 vajíček zatím. Ještě 3 to tam. Jo. Jak je to těžký. Je to jiná váha. Chceš to dofouknout? Ne, nechci. Foukni si. Pokaž, já to dám ti zkusím se fouknout. Ale hádko, který si prosedla, se nedofoukne. Tak si foukni, ale už je to dusí, samozřejmě. Hele. Počkej, teď si foukla, ale druhou stranou. Musíš do toho. A když jsem foukala, Foukala úplně někdo. Ty to už akorát foukáš. No, Tak. Dej koncert tohleto. v Austrálii z toho dělají hudební nástroje ještě. Tak. No to dají píšťalku a my Jo, jo. Aby to tam vešlo. Tak to stejně.